Jako úkol na klauzurní práci jsme dostali vytvořit logo na Fairplay. Mělo být zaměřeno na věkovou kategorii, většinou dětí nebo dorostů. Mělo jim ukázat, že je důležité hrát fair, nebo jak se říká, jak je důležitější zúčastnit se a ne vyhrávat. Tak díky té věkové kategorii jsem se vytvořila logo z vlastního písma, které mělo asociovat nějaké videohry. Vytvořila jsem hranatou a kulatou verzi. Potom použila na propagační materiály, na placky, na trička, na různé pohlednice s oblíbeným sportovcem. Logo bylo také v češtině a v angličtině.